Čau lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska budeme hrát Kilometr Sub-Zero a dejte tam odběr, zvoneček, like a napište mi do komentů, co pak mám zahrát vlastně v Kilometr Light, co si tam mám zahrát za level. To mě jako zajímalo, já vůbec nevím, co se mám zahrát, tak nebudu to odkecávat. A jdeme na to. Jako příšerně uchylat. Ne, ty vado. Kamo, víte, to je nejtěžší, když u toho chodíte. Tu. Kamo, já nesnáším. Třeba když mě někdo otravuje tady u toho. Ne, to nemám. A víte, jaký máme? To je na nic. Ty reklamy nesnáším prostě. To je na hovno, ty reklamy, úplně. Ne. Ty vado, lidičky, kamo. Já na to nemám. Ne. Nechci něco jiného. Power Trip. To je nejlepší level. To je můj nejlepší level. A taky těžký. Není vůbec těžký, když se má 34, teda 35, myslím, procent. OK. Ne. Kamo. Jdeme pro star, ne? To je nejlepší level. Do pobříka mlčení, ne? To je na nic. Ne, ty vole. Já tuhle písničku třeba miluju. Tohle asi bude náš konec a jak jsem vám říkala, napište do komentu, prosím, to, co mám hrát v Geometr Light. A budu moc ráda, když mě tam napíšete aj srdíčko. Ne, to je uchylný. Tak, u dalšího videa, čau.